Skúsme sa vrátiť trochu do histórie, ako vlastne vznikla myšlienka zorganizovať takéto krásne podujatie. Možná, že si někteří diváci vzpomenou, že existoval seriál, který se jmenoval Okna vesmíru do Kořán, který vysílala Slovenská televize v Bratislavě. A v jednom z těch pokračování mě scénář předepisoval, že se mám projet po Bratislavském mostě na kole a říct, kolik ten takový cyklista za den vykoná, jak velkou energii spotřebuje, když teda jezdí celý den šlape na kole. A to bylo z toho důvodu, že to bylo o energii ve vesmíru a já jsem potřeboval se odrazit od nějaké takové pozemské pochopitelné energie a potom jsem šel k těm větším. A teď, když jsem ten scénář četl, tak jsem se ptal dramaturga, to byl doktor Čorba ze Slovenské televize, ptal jsem se ho, kde to kolo, jestli mě z nějakého toho jako jejich fundusu, že mě půjčí nějaké kolo, oni říkají, žádné kolo nemáme, to si musí vzít svoje. A já jsem říkal, no moment, svoje, já mám svoje kolo v Praze. A jak ho dostanu do Bratislavy? On říkal, no pošleš ho vlakem. Já jsem říkal, moje kolo. V té době byla kola velice vzácná, nedala se sehnat. Ještě by mi ho někdo tam odloukl nebo dokonce ztratil. Tak jestli chceš, abych teda přijel na tom kole do Bratislavy, tak já přijedu po ose. On říkal, po ose to pojedeš celý týden. Já jsem říkal, ne, za 2 dny jsem v Bratislavě. A on říkal, to není možné. Já jsem říkal, no tak se vsadíme. Tak jsme se vsadili o facku, jestli přijedu za 2 dny z Prahy do Bratislavy na kole, hrubého času, to znamená včetně všech zastávek a spaní a tak dále. No a stihl jsem to za 36 hodin, takže jsem pohodlně vyhrál, že měl jsem ještě 12 hodin rezervu. Takže já jsem mu tu facku odpustil, teda, ale prostě v každém případě teda jsem to vyhrál. A on říkal, to musíš té televizi říct, jo? Když mě potom zabírali, jak jsem na tom svém kole jel po Bratislavě, tak musíš říct, že si na tom kole přijel z té Prahy za 2 dny. Tak jsem to řekl na kameru. Odvysílalo se to, načež místo, aby se mě lidé ptali na ty věci z astronomie, které jsem v tom pořadu říkal, tak se ptali vedení televize, proč ten Grigard tak tára, že to je prostě vyloučené, aby za 2 dny mohl dojet z Prahy do Bratislavy na kole, takže já jsem musel potom natočit jedno speciální pokračování, kde jsem vysvětloval, jak jsem skutečně jel. A od té doby pochopitelně to mělo dosti velkou popularitu, takže jeden kamarád, vlastně tedy ještě jsem ho ani neznal, byl to student gymnázia v Nymburce, mi napsal, že se na ten seriál díval, že má také rád astronomii, že má také rád cyklistiku a že mi navrhuje, abychom si o prázdninách udělali takový cyklistický výlet od jedné hvězdárny ke druhé a ke třetí a ke čtvrté, že by to mohlo být prima. A ten nápad se mi zalíbil, ale říkal jsem si, abychom byli sami 2, to je skoro škoda, tak jsem napsal svým kamarádům, astronomům, o kterých jsem věděl, že jezdí na kole z celé republiky, a jestli se nechtějí přidat. A oni se chtěli přidat a tak jsme se sešli na hvězdárně v Karlových Varech, což je nejzápadnější hvězdárna v bývalém Československu. Tam jsme se poprvé viděli a vyrazili jsme na trasu, která vedla až na východní Moravu, do Veselí nad Moravou, tak za ten týden, co jsme měli dovolenou, jsme ujeli tuhle trasu po hvězdárnách. A já jsem si myslel, že tím to v podstatě skončí, ale všichni mě prosili, abychom to protáhli, takže druhý ročník jsme začali ve Veselí nad Moravou, logicky, a dojeli jsme do Prešova po slovenských hvězdárnách. No a už vznikla ta tradice, takže jsem vymyslel, že se to bude jmenovat e-bicykl, což znamená expedice na bicyklech, protože hvězdáři jezdí na expedice. A kromě toho starověký hvězdář Ptolemaios, když vymyslel první model sluneční soustavy, tak si pomohl pomocnými kružnicemi, kterým se říká odborně, geometricky, epicykly. Takže to je taková přesmička z těch epicyklů a my vlastně slavíme tu Ptolemajovu periodickou soustavu, která byla vymyšlena zhruba před 2000 lety, ale neví se přesně kdy, takže my každý rok vlastně slavíme znovu to výročí Ptolemajovy soustavy a to je teda ten další pokrok. A pak máme ještě jako tu tradici husitskou, takže jsme si našli v historických záznamech, jak to vypadalo, když byla ta polní tažení husitů, takové ty spanilé jízdy, zejména právě na Slovensko. Možná si vzpomenete, že jste se učili ve škole o Janu Jiskrovi z Brandýsa a jeho bratřících, tak jsme si říkali, my budeme plenit, ale vybraně, ne teda celé Slovensko, ale jenom ty hvězdárny. A tak to děláme každý rok, už od té doby, je to letos jubilejní 25. ročník a střídáme jednotlivé země Československa bývalého, to znamená, jeden rok se jezdí Čechy, druhý rok Morava nebo Slezsko a třetí rok se jezdí Slovensko, takže letos to vyšlo zase na Slovensko. A proto jsem polní hejtman spanilé jízdy e-bicykl, takhle je můj plný titul. My chodíme každý 3. rok na Slovensko, čiže to Slovensko, Morava a Čechy. Stále sa to strieda, lebo my sme taká partia, ktorá vlastne rozdelenie republik to nepostihlo, čiže my sme stále spolu, pretože hvězdári sa navštevujú, vymieňajú si skúsenosti vzájomne. My sme na to boli zvyknutí od malička a vlastne stále to pretrváva až doteraz. Pochopitelně některé věci jsou historicky těžko opakovatelné. Je jasné, že témat pro takový seriál by bylo více než dost, ale popravdě řečeno, teď je to velmi obtížné komerčně, protože paradoxně za toho minulého režimu
bylo snazší získat peníze na ten pořad než dneska. Dneska se každý jako začne přemýšlet o těch koláčích, kolik je to sledovanost a takhle. A už jako těžko na nějaký takový pořad se dají peníze. Takže bohužel asi už se něco takového asi nepodaří opakovat. Ale pochopitelně, jak říkáte správně, tak ten e-bicykl tu tradici udržuje, protože jsou tam dva aspekty. Jeden je, že ti účastníci, kteří s námi jedou a kteří jsou z celého bývalého Československa, čili my jsme stále pořád ta původní parta, i když hodně obměněná z té původní, z toho prvního ročníku jsme tady, myslím, 2 nebo 3. Ale mezi tím už přišel dorost, takže myslím, že jako budoucnost e-bicyklu je světlá. Ale za druhé jsou to tedy hvězdáři, kteří roznášejí tu slávu astronomie po celé republice právě na základě těch cyklistických setkání. Ale druhá část je právě to, že my vlastně jezdíme opravdu po hvězdárnách anebo po astronomických kroužcích, čili my vlastně se setkáváme s těmi místními zájemci o astronomii, jako je to právě tady teď ve Spišské Nové Vsi, kde vlastně astronomický kroužek má velkou tradici. My jsme tady vlastně s kamarády, které známe už několik desítek roků, takže to je takové příjemné, že se můžeme setkat. A navzájem se povzbudíme v tom, že ten zájem o astronomii přesahuje hranice jedné země nebo dokonce celé zeměkoule, protože astronomie se zabývá úplně vším, že jo? Prostě, jak se správně říká, že když se podíváte na zeměkouli, tak tady je zhruba 6 miliard obyvatel, z toho těch 6 miliard téměř celých se zabývá vším možným a na vesmír zbývá jenom asi 10 000 lidí na celém světě z těch 6 miliard. Takže my jsme docela vzácná zvířata, která jsou téměř na hranici vyhnutí. Vy ste spomínali, že budúcnosť e-bicyklu je svetlá. Áno. A myslím, že môžeme povedať, že budúcnosť e-bicyklu je aj vo hviezdách, alebo skôr v planetách, pretože aj... To je pravda. Ano, to je pravda. My máme tu výhodu, že mezi našimi členy jsou také lidé, kteří přímo se zabývají pozorováním planetek a při tom pozorování se jim čas od času podaří také, že některou planetku objeví. A tak jsme toho využili a skutečně na oblohu se dostala, a je to potvrzeno Mezinárodní astronomickou unii a najdete to na internetu, že existuje planetka, která se jmenuje e-bicykl a která obíhá kolem Slunce a která nás fakticky přežije, protože bude obíhat několik set milionů let. Profesionáli sú veľmi prekvapení, ako amatérizmus v astronomii ide dopredu a pozerajú veľkými očami, čo všetko dokážu, čo nedokážu oni, lebo oni sú viazaní rôznymi, ja neviem, príkazmi a smernicami, kdežto amatéri tí majú vole pôsobnosti a tí dokonca už v dnešnej dobe velice pomáhajú týmto profesionálům. Je to, myslím, dneska už docela fenomén a to slovo e-bicykl má docela zvuk, protože i lidé, kteří ze začátku se na nás dívali jako na blázny, že jako jezdíme po hvězdárnách a vzpomínám si, jak na jedné hvězdárně při té besedě se jedna paní mě ptala a říkala, prosím vás, to vy hvězdáři musíte, jako oni si myslí, že to máme za trest, jako, že jezdíme po hvězdárnách na kole místo, abychom měli dovolenou. Tak nás to velice baví a myslím si, že už to dneska, i když to vykládám třeba mezi lidmi, kteří s astronomií nemají absolutně nic společného, tak si uvědomují, že to je fenomén, který asi nemá na světě obdoby, protože málo která země, jako je Česká a Slovenská republika, mají tolik hvězdáren na čtvereční plochu. Když to tak vezmete, tak speciálně jsme zjistili, že největší koncentrace hvězdáren vůbec je na východním Slovensku. My jsme tady napočítali 20 hvězdáren, které bychom teoreticky mohli navštívit, takže to ani během jednoho ročníku nestihneme. My za ten týden můžeme stihnout takových 8-9 hvězdáren, prostě na některých spíme a některé navštívíme po cestě. Takže to je ve světě nevídaný fenomén, když třeba hovořím se svými zahraničními kolegy a vyprávím jim, co to děláme o prázdninách, tak oni si uvědomují, že i kdyby to chtěli dělat doma, takže nemají šanci, protože ty hvězdárny nejsou tak hustě, aby se dali navštěvovat ze dne na den. My skutečně dojedeme za jeden den pohodlně na další hvězdárnu. Nemáme s tím nejmenší problém a jezdíme to už čtvrtstoletí. Vnímam to ako takú celkom normálnu vec, spišiaka na Spiši, učiteľa, ktorý pozná žiakov, máme astronomické krúžky, máme už nejaké tie úspechy aj v astronómii. A v podstate, keďže sú prázdniny a títo mladí ľudia, aj vôbec ľudia zapálení pre poznávanie Slovenska, tak sme im umožnili, nech v týchto podmienkach, nie pod stanom, ale akoby v stane mohli prežiť pár nocí aj v tělocvični. My jsme, když jsme měli ten první ročník, tak se přihlásilo tuším asi 24 zájemců, dojelo na start 22 a někteří odpadli po cestě, protože to bylo pro ně sportovně příliš těžké, jo? Protože my jsme neměli žádný speciální trénink a zkušenosti, takže někteří, kteří to podcenili, tak prostě zjistili, že to neujedou. To, jako, ono to je sice jako na první pohled legrace, jak jezdíme po těch hvězdárnách, ale on je to také docela velký sportovní výkon, zvláště ještě, když potom na hvězdárně večer máme ty besedy, takže my se moc nevyspíme a za ráno musíme zase nasednout na kolo a je dál. Že? Takže z tohoto hlediska ten první ročník byl vlastně takový zkušební.
ten druhý taky ještě. A potom se to tak začalo jako krystalizovat, to znamená, že mnozí z té původní party zestárli a odpadli, ale přišli jejich následovníci, protože ta sláva e-bicyklu začala růst a kolem takového 5. ročníku jsme začali mít problémy, že jsme se už na ty hvězdány většinou nevešli, zejména na ty menší, takže jsme najednou museli si pomáhat právě těmi tělocvičnami, což ale není špatné, protože tím se zase dostáváme do škol a na těch školách jsou třeba nadaní studenti, kteří, když nejsou zrovna na prázdninách, tak si nás přijdou poslechnout a třeba tady máme jeden takový případ, je to Lubo Urbančo, který je tady z východního Slovenska, že jo, který s námi letos poprvé e-bicykl, ale jinak on už má za sebou naprosto fantastické úspěchy mezinárodní v různých soutěžích, takže to je jako matador, který téměř určitě se bude astronomii věnovat profesionálně a to je, bych řekl, takový další neočekaný výsledek. Když jsme to začínali, tak nás to vůbec nenapadlo, že se může něco takového stát. Neviem sa k tomuto nejak vyjadriť, to by sa vedeli asi vyjadriť ľudia, ktorí naozaj niečo znamenajú, napríklad doktor Grigar. Faktom je to, že som bol pred 2-3 mesiacmi na Európskom južnom observatóriu v Čile, kde nikto nebol ešte zo Slovenska. A pred asi mesiacom som bol na medzinárodnej súťaži v Atlante, kde som bol ocenený ako jeden z mála z Európy, čo je dosť netradičné, lebo aj keď je to celosvetová súťaž, má to pomer silno americkej súťaže. Jednoznačne vašu budúcnosť vidíte vo hviezdach, teda myslím v astronómii. Určite áno. Určite áno. Chystám sa študovať do Českej republiky astronómiu a tak to Chile vo mne zanechalo stopy. Máme tady skutečně nejrůznější profese, to znamená, nejsou to jenom profesionální hvězdáři, ale jsou to také hvězdáři amatéři nebo dokonce jenom příznivci astrofyziky nebo astronomie a jsou tady opravdu profese speciální a někteří borci jsou i sportovně velice zdatní. Máme tady třeba mezi sebou Víťu Dostála, který jako první Čech objel svět na kole. A to jel solo a když jsme se poprvé sešli, tak jsem mu říkal, že my máme takovouhle partu a on říkal, že o tom ví, ale že ho baví jezdit samotného. No a my jsme ho za těch několik let přesvědčili, že se dá jezdit oboje, takže on třeba loni jel trasu Panamerikánu, to znamená jel z Aljašky na ohňovou zemi za 9 měsíců, ale když se vrátil, tak ho vítal peloton e-bicyklů v Ostravě a Víťa Dostál už má na obloze také svou planetku. Vynikající borci jedou v tuto chvíli Tour de France, to jsou vynikající cyklisté. Já jsem cyklista, takový ten hobík, no, prostě naložím si bágly a chtěl jsem vždycky spojit sport a cestování a tam jsem zjistil, že nejlepší spojení je teda to kolo. Ale obišli jste zemi? Ano, to je pravda, no to už je taková dneska už polopravda, protože už je to dlouho. Já jsem se vydal na cestu kolem světa v roku 1994, no a 3 leta mi to trvalo, než jsem se zpátky na Staroměstské náměstí vrátil. To je pravda, no pak 10 let nic a pak byla další taková zajímavá cesta Panamerikána, Má láska jsem si tu cestu nazval. To znamená, že jsem se vydal v létě 2006, to znamená, že teď to budou 2 roky, na Aljašku, no a tam jsem si řekl, že bych to mohl zkusit po té nejdelší souvislé silnice na světě Panamerikáně dojet až na její úplný konec do ohňové země, do Ushuaie. No, tak trvalo mi to asi necelých 8 měsíců a loni na jaře jsem se vrátil. E-bicykl je dneska poměrně zajímavý fenomén a proto také máme dokonce to, čemu se říká na vysokých školách numerus clausus. Máme omezení, protože jsme zjistili experimentálně, že i v těch tělocvičnách, když si tam lehneme na ty karimatky, tak abychom si nešlapali po hlavách, tak nás nesmí být více než 50. Takže máme limit pro každý ročník 50, přičemž přednost mají ti, kteří už jsou jako zavedení e-bicyklisté a teprve, když se nějaká místa uvolní, je to jako francouzská akademie věd, tak potom jako se může přijmout další nováček, takže letos tady máme několik nováčků a jsem tomu rád, protože e-bicykl musí omladit. Samozřejmě, že se těšíme, to jako proto jsme tady, ale tak těšíme se jak malí kluci. A některé holky taky jak malí kluci. Prvý kopeček nás čeká, to bude záberak, kým sa rozhýbeme, ale potom už to myslím pôjde. Mám také menšie problémy, ale pomaly ďalej zajdem. Trasa nie je dlhá a ako z pohľadu klasickej takejto cykloturistiky asi dosť krátka, že dá sa v
pohode prejsť. Tu je pitný režim, magnézium, takže si myslím, že to je dobré. Ne, my jsme jako absolutně s demokracií nemáme nic společného. Polní hejtman má všechna práva a jako žádné odmlouvání nestrpím. Je pravda, že mám 2 vicehejtmany. Jeden vicehejtman se jmenuje Pre všetko a druhý se jmenuje Pre Slovensko. Takže s těmi se občas radím, ale kdyby mě chtěli odmlouvat, tak ani oni by neobstáli. Takže prostě je to velice nedemokratické, ale funguje to báječně.